Dobrý den, jmenuji se Vladislav Wertheiser a v tomto videu vám chci ukázat své výtvory z předmětu multimediální a grafické aplikace. Jako artefakt jsem si vybral meč. Vybral jsem si poměrně netradiční a unikátní meč, který nevypadá jako většina. Prvním úkolem byla bitmapa. Na úpravu mnoho použitých fotek jsem používal nástroj GIMP. Začal jsem pozadím, tedy lesem, do kterého jsem následně přidával sebe, meč, pochodeň a monstrum. U většiny těchto fotek jsem potřeboval dané objekty vyříznout a přidat je do vlastní bitmapy, tak aby seděl barevný kanál a vypadalo to věrohodně. Principem a nápadem na toto dílo posloužil seriál Witcher a tak to vypadá můj výsledek. Druhá bitmapa byla tvořena stejným principem a tedy vám pouze ukážu jenom výsledek. Další úlohou byla vektorizace. Pracoval jsem v nástroji Inkscape a dělal úkol pomocí tří různých metod. První a nejvíce časově náročnou metodou byla metoda obtahem. Zatímco druhá metoda, metoda automatické vektorizace, byla vyloženě jenom na pár kliknutí. A nakonec třetí a poslední metoda, metoda překryvem, která si osobně myslím, že se mi povedla nejvíc, protože v této době už jsem byl adaptován k použití aplikace a úpravě barevných kanálů. Jako třetí a poslední úloha byla vytvořit 3D model v Blenderu. Svůj artefakt jsem si rozdělil na 4 části, na čepel a na 3 části rukojetě, které jsem následně složil do jednoho objektu a vytvořil tak model meče. Na tento model jsem dále mapoval barvu a napravo můžete vidět výsledný projekt toho meče. A tak to vypadá výsledek po zakomponování do scény.